Dobrý den, já se jmenuji Martina Štikarovská, jsem učitelka prvního stupně, v současné době jsem na mateřské dovolené 2 roky a jsem taky smart vzorový učitel. Dneska tu mám pro vás webinář na téma včelka a koukám, že už je nás tady přes polovinu, tak to je výborné, tak doufejme, že se ještě ostatní dopřihlásí. A pokud jste našli vpravo nahoře okénko s takovou bublinou komiksovou, kde je napsáno chat, tak můžete si na to kliknout a posílat mě své dotazy v průběhu, nebo třeba pokud budou nějaké komplikace, tak také. Můžete samozřejmě si otevřít i mikrofon a hned se ptát, ale prosíme, abyste nechali ty webkamery když tak zavřené, nespouštěli si je, protože nám to brzdí ten přenos webináře. Tak, pokud byste potřebovali někdy konzultaci, dělám i vlastně mentoring ve školách později, až se vrátíte do škol, nebo budete mít třeba nějaký problém se smart výukovým softwarem, tak můžete mě napsat na vokounová.martina.seznam.cz. Jinak píšu pro učitele a lektory také články, které si dávám na blog a jsou i na stránkách veškola.cz. Můj blog vidíte tady, máte tu odkaz, takže i z toho PDF-ka potom se tam dostanete. Samozřejmě jsou tam články i ke včelce. Tak, první věc. Já ráda zapojuji účastníky do dění na webináři, takže bych vás teď poprosila, pokud máte u sebe nějaký chytrý telefon, anebo si dokážete takhle vpravo nahoře minimalizovat nebo schodit do lišty přesněji, okno webináře a otevřít si potom webový prohlížeč na stránkách hellosmart.com a přihlásit se tam později jako student, tak já bych chtěla zjistit, odkud vlastně jste sem přišli do toho webináře, jestli to bylo z prostředí učitele plus z Facebooku, nebo jestli to bylo přímo z prostředí ze včelky, protože tam vám taky nabídli zapsání se na tento webinář nebo odjinud, jak jste se o tom vlastně dozvěděli, o tom webináři. To je jenom můj takový osobní průzkum a pak už se pustíme právě do té aplikace. Tak, kdo nezná stránky hellosmart.com, píšu mu do chatu hellosmart.com, to si otevřete, potom stiskněte vpravo dole na těch stránkách tlačítko Join as a guest, přihlásit se jako host a potom to po vás bude chtít číslo virtuální třídy a to já mám tady ve Smartu vždycky stejné, 13972. Takhle se můžou hlásit klidně i děti do vašich aktivit, teď na dálku vlastně je to ještě užitečnější než dřív v té třídě, prostě můžete jim tam nazdílet v tom prostředí různé věci. Tak, takže máme zatím 7 připojených studentů, je nás tu už 37, což je super, takže nějakých 35 žáků v uvozovkách. 10 se vás přihlásilo na hellosmart.com. Pokud s tím máte nějaký problém, klidně si otevřete mikrofon, zeptejte se, já to znovu vysvětlím, anebo to zkusím teď ukázat. Takže tohleto promítám, to jsou ty základní údaje, hellosmart.com, pak si dáte, ano, jo, dobře. Tak, potom si dáte Join as a guest a 13972. Tak, takže ukážu pro ty z vás, kteří neznají. Tak, půjdu se podívat třeba sem. Dám si hellosmart.com. Mě to vlastně přihlásilo na stránky, které vypadají tímto způsobem. Přihlašují se tam jak žáci, tak učitele. Tady dole máte Join as a guest, přihlásit se jako host. Potom je tam Class ID, to je číslo té virtuální třídy. 13972, to je ta moje třída. Velmi špatně rozumět, já to skoro na maximum a budu teda mluvit víc nahlas. 13972 je číslo té mé třídy, dáte další a ono už vás to požádá,
o vaší přezdívku, jméno nebo cokoliv tam vyplníte. Vidíte, že jste ve třídě Martina a číslo mé třídy. A potom zase byste dali modré tlačítko Join as a guest a už byste byli v té třídě. Já se podívám zpět, je vás tam 16, spustím aktivitu, protože vy se tam můžete dopřihlašovat i později. Zeptám se Nadí, jestli už slyší lépe. Je to lepší, ten zvuk, o trošku, no, tak já už to víc nezvládnu dát na hlas. Takže doufám, že mě uslyšíte, ještě mikrofon si můžu dát úplně před pusu. Tak, a vy mě prosím na těch internetových stránkách, jak jste se tam přihlásili, napište, odkud jste. Takže buď je tady Facebooková skupina Učitelé Plus, nebo Včelka měla vypsané školení vlastně přímo v té aplikaci, anebo se tu z jiného zdroje, tak mě když tak napište, ze kterého. A máte tři příspěvky, takže kdyby se nezadařilo na první pokus, tak můžete zařadit tu svou odpověď potom i na další pokus. Kolín, tam jsem se narodila. Zdravím do Kolína. Aha, Učitelé Plus a Facebook. Tak bezva, já si hodím Facebook takhle sem. Kolín taky. Nevím, jak jste se v Kolíně o tom dozvěděli. O Včelce. Ale říkala jsem si, že nejvíc vás tady právě bude z toho Facebooku, buď z Učitelů Plus a z minulého webináře, super, taky jsem zvala, tak děkuju. Ostatní, kteří ještě neposlali svou odpověď, tak necháme aktivitku teda otevřenou a já už vám pomaličku začnu potom povídat o té včelce a potom se sem vrátím. Jinak učitel může klidně tu aktivitu ukončit ve třídě a tím vlastně zase přebírá tu pozornost těch dětí na sebe a už nepracují potom s tím zařízením, můžou zase pracovat na něčem jiném. Tak. Takže děkuju za zpětnou vazbu. A teď jsem musela něco zamítnout. Přiznám se, že tenhle ten software teď je pro mě trošku novinka. Mám tam třetí webinář, čtvrtý dneska, ale úplně neovládám ještě všechny ty funkce, takže je to pro nás pro všechny výzva. A pojďme se podívat už na včelku. Včelka je aplikace, která je určená žákům, dá se říct, celého prvního stupně. Teď tady něco strašně píplo mě do uší. Celého prvního stupně a nejenom jim. Je to zábavná aplikace, která vlastně poskytuje žákům zpětnou vazbu a vy si můžete, ať už jste doma a pracujete se svým dítětem, ať už jste v pozici rodiče nebo v pozici učitele, tak můžete si vlastně u každého žáka nastavovat individuálně tu aplikaci Včelka, ta cvičení. Tak, co se mně líbí, že učiteli v hodině dokáže strašně moc pomoct. Teď třeba, když si představím prvňáčky, jak budou 2 měsíce doma, potřebují trénovat čtení, tak si myslím, že Včelka je opravdu tou správnou cestou, protože dokáže částečně zastoupit učitele, speciálního pedagoga. Určitě šetří čas s přípravou, teď teda vlastně jakoby i rodičům, protože tam už nám ta včelka vygeneruje sama po nějakém zadání úrovně čtenářské, tak vygeneruje nějaká cvičení tomu žákovi. A my buď můžeme potom ta cvičení označovat za lehká nebo těžká a potom se ten vlastně výběr těch cvičení tomu přizpůsobí. A hlavně včelka se nemusí stahovat do počítače online, takže neřešíte žádné aktualizace softwaru, což je taky fajn. Tak, ve škole jsem používala včelku hodně ve skupině. Já jsem ráda pracovala ve skupinách, v hnízdech, ale dá se používat i individuálně. A to je teď ten největší přínos, který včelka vlastně nám může nabídnout. Prostě už je ta cvičení na míru každému žákovi. Včelka je teda určená a využívá ji hlavně teda první stupeň.
Ale samozřejmě ji používají potom i žáci na druhém stupni třeba s poruchami učení, se specifickými potřebami, se dneska říká. A lidé po cévní mozkové příhodě, cizinci také můžou používat včelku, už se učí česky a tak dále. No, ve včelce máme více než 100 aktivit, které se ještě uvnitř vlastně dají editovat, dají se nastavit. Takže to číslo 100 je opravdu nízké. I třeba jedna aktivita vám může vyjet ve 30 úrovních. Tak, tady máme nějakou ukázku těch aktivit, ale my si potom projdeme jednu po druhé. Vybrala jsem dneska 16 aktivit ze včelky a já teda oceňuji ještě jiné věci, že vlastně na základě nějaké diagnostiky, která proběhne na začátku, vy tady máte přizpůsobený třeba Rostíkovi už ten playlist v uvozovkách nebo seznam těch cvičení. No a později jako učitel tam můžete cvičení různá přidávat. A když si vytvoříte pro každého žáka ze své třídy vlastní účet, tak vlastně můžete sledovat, jak je on aktivní, jak se mu daří. A součástí včelky je i sebehodnocení, takže vidíte, jak moc těžké ty úkoly pro něho byly, nebo naopak jednoduché. A tomu můžete přizpůsobit složení dalších úkolů na další den. Aby se mě věřili, že opravdu jsem učila, tak tady mám mou třídu v roce 2017. Včelka nám zrovna svítí na tabuli. A to ovládání je opravdu jednoduché pro děti. Takže oni v té třídě to taky zvládnou sami. Teď slyším, že má někdo zapnutý mikrofon. Něco jsme tam slyšeli, nějaké šramocení. Dobrý. Tak ty děti zvládnou ovládání včelky úplně sami. Je to velice intuitivní a jednoduché. A zvládnou to nejenom na těch tabletech, chytrých telefonech, ale i právě na té tabuli potom, když už pracují v těch skupinách sami. Tady vidíte, že jsme pracovali i se školními tablety. A ve škole je fakt super, že se díky tomu i ty děti vzájemně učí. Tak. Co jsem vypozorovala jako učitel, je, že vlastně, já začnu od konce, nejlepší věc pro mě při té skupinovce byla, že včelka si sama toho žáka za správnou odpověď pochválí. Často na tu pochvalu zapomínáme, nebo prostě bychom nepochválili tak moc, jak třeba si představujeme, a ta včelka opravdu každý úspěch pochválí. Že to používáme ve skupinách, to už jsem říkala. Sebehodnocení žáka, o tom jsem taky mluvila. Důležité je ještě zmínit, že vy, když si teď vytvoříte pro ty své žáčky účty, tak můžete ke každému účtu pozvat rodiče, aby i oni měli přehled o tom, jak ten žáček čte. Určitě prvňákovi, druhákovi bude muset ze začátku s tím pomáhat. Bude tam probíhat nějaká komunikace přes maily. A potom, už když třeba ten žáček si bude pracovat sám, tak vy můžete ty mailové kontakty ještě využít v té komunikaci s rodiči pro posílání zpráv. Tak, no a co je teď důležité říct, že teď je včelka na 6 týdnů zdarma, jinak potom ta licence se platí, ale nejsem žádný obchodník včelky, abych vám řekla teď ty částky, takže to netuším. Myslím si, že pokud zůstaneme, nebo zůstanete doma ještě delší dobu, takže to bude zdarma na delší dobu. Tak, další aktivita, kde bych vás chtěla zapojit v té mé třídě, je tady. Zajímá mě, jestli jste rodič nebo učitel. Já se ještě vrátím zpět k té první, protože nám tam možná přibyly nějaké odpovědi, tak abych věděla. Ukončím. Tak. Z mailu, Facebook, ve škole, Ave Media, od kolegyně z Prostějova a na Facebooku z minulého webináře. Super, tak děkuji za zpětnou vazbu. Zůstaňte prosím na té webové stránce hellosmart.com, dneska teda už se to jmenuje suit.smart.com. A
Zajímá mě teď, jestli jste tu v pozici učitele nebo rodiče, který využívá tu aplikaci a aktivitku spouštím teď. Napište mě jenom rodič nebo učitel, já si to tady nějak vytřídím, ty vaše odpovědi. A kdo by nevěděl, kam se přihlásit, tak ještě znovu vysílám hellosmart.com. Údaje stejné jako předtím. Potom stisknete na webu tlačítko Join as a guest a vypíšete číslo 13972. Tak. Takže rodič i učitel, hezky. Rodič i učitel po druhé. Takže používáte včelku, speciální pedagog. Tak dobře, tak považuji vás za učitele. Tak a ještě jste mě připomněla tím, že jste napsala školní speciální pedagog. Zapomněla jsem zmínit, že vlastně s tou včelkou můžou pracovat i asistenti v hodině, to je velice užitečná věc pro ně. A školní speciální pedagog taky. A hlavně teď mám tu asociaci, vlastně, že s tím pracují i pedagogicko-psychologické poradny s tou včelkou, protože i tady můžete tu paní psycholožku pozvat jako dohled a oni přímo uvidí už do prostředí včelky a uvidí ten pokrok toho žáka, jak mu to jde, nejde a tak dále. Takže nemusí to být jenom teda nástroj pro učitele, ale i diagnostický vlastně nástroj pro tu poradnu. Tak, perfektní, díky za zpětnou vazbu. Máme tady teda v podstatě samé učitele a k tomu ještě někdo používá včelku i jako rodič se svým dítětem, což je super. Ukončuji aktivitu, dávám 5 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Tak, díky za vaše odpovědi. A teď už se podíváme přímo do té aplikace. Já to tady mám sice v prezentaci, ale pak vám to všechno budu ukazovat ještě online. Takže si jenom řekneme teď něco o tom, jak vypadá ta struktura včelky. Vidíte tady po levé straně záložky, kde vy si můžete ta cvičení třídit podle třídy nebo podle typu, podle úrovně čtenáře, podle obtíží, to je tam teď nově přidané. A dokonce je tady i záložka pro cizince, která se připravuje, že tam budou jako speciální ta cvičení vybraná. Já teda nejčastěji chodím do včelky a orientuju se podle typu cvičení, protože tam máte v modře zobrazené cvičení na techniku čtení, takže už od té první třídy. Ona včelka se vlastně dá využívat už někdy od školky, dokonce jsem, když jsem si tam vytvářela účty, tak mě tam šlo vyplnit už jako čtyřletý uživatel. A potom tady máme záložku fonologie, takže cvičení zaměřená na sluch. Hříčky, to jsou skvělé úkoly třeba do třídy na interaktivní tabuli, to vám pak ukážu. Úlohy na psaní, jsou tam třeba i diktáty, kdy ten žák píše na klávesnici, což je pro děti s nějakými poruchami učení úplně skvělé. No a čtenářská gramotnost, to je perfektní třeba ve třídě využít na tabletu, kdy si můžete přizpůsobit jednotlivé texty těm úrovním těch žáků. A v té čtenářské gramotnosti je i třeba matematická gramotnost, dávají tam jako i třeba tabulky a různé rozvrhy, otvírací doba obchodu a tak dále. Prostě to, co je vlastně v životě může potkat. Co je dobré říct, že každé cvičení teď nově má ještě číslo, a to proto, že třeba no, proč tam vlastně dali ta čísla? Oni je tam dali proto, aby rodič i učitel si třeba v přípravě na další den nebo při té přípravě dokázal zapamatovat, v čem bude pracovat. Takže kdybyste si zapsali, že budete pracovat v tříslabičných slovech se shlukem souhlásek uprostřed, tak tuhle tu kapitolu jako celou si nezapamatujete. Proto je tam to číslo. No a jinak vidíte, že vlastně je tam i genetická metoda čtení.
A já bych se měla vrátit ještě k tomu, kdo vlastně tu včelku vymyslel a naprogramoval a pořád na ní pracuje, tak je to velkou zásluhou, o tu největší asi má paní psycholožka Renata Wolfová, kterou jste mohli minulý týden mimochodem vidět v České televizi v Sama doma. Já jsem tak u oběda ji tam postřehla. A paní psycholožka má 25 let praxe právě z PPP a všechna ta cvičení vlastně vymýšlí ona a programátoři to nějakým způsobem dávají dohromady. Mně se strašně na včelce líbí, že jsou tam často text, obrázek i zvuk a já hodně jsem jako obrázkový typ, takže potřebuji obrázky, třeba i do těch prezentací nerada si dávám moc slov, protože se mě lépe povídá o těch obrázcích, tak tam jsou právě ta cvičení na ty obrázky zaměřená a je to fakticky perfektně vymyšlená ta včelka. Tak, tady jenom vidíte zhruba kolik úkolů tam máme v té včelce na techniku čtení, na fonologické povědomí, potom jsou tam teda úkoly zaměřené na psaní, čtení s porozuměním, hříčky a tak dále. Tak. Budeme si ukazovat, jak se bude přidávat čtenář ve včelce. Dneska už tam máme velkou takovou dlaždici na úvodní stránce. No a tadyhle na obrázku máme už udělaný print screen toho, co vlastně vy jako učitel vybíráte, jakou úroveň tomu žákovi vyberete na čtení. Jsou tam nějaké základní charakteristiky a podle toho právě ten generátor třídí ty úkoly, které těm žákům dává. Tak. No a potom už mám teda ukázku tady cvičení, takže mám jich tu připravených 16, já vám ukážu, jenom si napíšu čísla, to je totiž nejrychlejší a pustíme se do toho. Nově teďko taky mají ve včelce vlastně už jako součást té dlaždice obrázek, aby si učitel dokázal představit, jak asi ten úkol bude vypadat. Tak, pojďme nyní se podívat do včelky. Já jsem se přihlásila přes svůj mail a po přihlášení vidím tuhletu stránku. Nejlépe je začít přes všechna cvičení. Bavili jsme se o té struktuře a já jsem ještě neřekla, že vlastně se chystá, nebo už sekce angličtina nahoře obsahuje pár cvičení, můžete se tam také podívat, a španělština také. Chystají také němčinu, to vám můžu prozradit. No a tady máme teda třídění těch úkolů a podíváme se na první. Kdybychom začínali tady úplně na začátku, tak vidíte, že nám to generuje samé slabiky písmena, prostě pro ty prvňáčky. Já jenom třeba stisknu tadyhle jednoduché slabiky. Vždycky doufám, že mě teď slyšíte. Slyšíte mě? Napište mě prosím, když tak do chatu. Jo, protože na mě tady vyskočilo zase nastavení audia. Ale dobrý, díky. A, tak, já dám pokračovat. Sundám si sluchátka, ona totiž ta včelka mluví taky, abyste to slyšeli. Tady je úvodní obrazovka ke cvičení, kde já si můžu vybrat třeba tomu prvňáčkovi, jaké uvidí písmo, můžu si tu nastavit font, dokonce tady mají i Comenia Script, písmo pro dyslektiky, a dokonce i psací písmo, což je super. Barvu pozadí a tak dále, barvu písma. Můžu zaškrtat písmenka, které už ten prvňáček umí. Můžu zaškrtat, jak se to má zobrazit, jestli na středu, ve sloupcích, náhodně, kolik úkolů chci do toho jednoho úkolu vlastně, nebo kolik těch slabik tam chci zobrazit. A teď tady něco k tempu. Budem si ukazovat ještě potom záložku, která se tam dá připojit. Přikládá se vlastně zaškrtnutím tohohle políčka záložka. Tak a dám uložit změny. Tahle ta tabulka je před každým cvičením. A
A teď mám schválně sluchátka dole a mikrofon u sluchátek, abyste slyšeli, že vlastně žák má přečíst tu slabiku, potom si ji může pustit a zopakuje a zmáčkne Enter. To znamená, že může jít dál. Přečte mamince třeba ten prvňáček ří. Maminka řekne, já nevím, co to je. Teď mu to přečte včelka a můžou jít dál. Takže má okamžitou zpětnou vazbu. Tak, já dám konec a už vám ukážu cvičení 123, které jsem vybrala jako jedno z těch nejkrásnějších, které vám chci ukázat. Říká se, že vlastně gramotný je ten, kdo umí přečíst těžká pseudoslova. Pseudoslova jsou slova složená vlastně ze slabik, z jiných slov, ale ta pseudoslova nedávají smysl. Takže jsou to různé nesmysly. Ukážem si na tom třeba ještě tu záložku. Já ji tam takhle vložím. Tak a vidíte, teď na počítači je to trošičku obtížnější. Já vlastně můžu pracovat se záložkou, posouvám si ji plynule, ale už mě to nechce pustit ke zmáčknutí toho enteru, takže to musím již tak odentrovat na počítači. Na tabletu samozřejmě s dotykem je to mnohem jednodušší, ta práce s tou záložkou a s tlačítkem. Tak, takže já si přečtu dáble a jdu na další. Mám zpětnou vazbu od včelky, jak jsem to přečetla. Bedersí, to jsou těžká slova. A to jsou zatím ta běžná. A jsou tam ještě těžší. A vy si můžete nechat vygenerovat od včelky klidně dvouslabičná. No řeknu vám, že ve třídě je s tím obrovská legrace, s těmi pseudoslovy. Já to rychle odklikám, abyste viděli ukázku těch pseudoslov. Tak, schovám si chat, aby nám to tady nepřekáželo. Tak, no a takhle vlastně klidně můžete číst ještě se záložkou později znovu s tím žákem. Tak, tady vidíte po proběhnutí cvičení už je ta zpětná vazba tomu učiteli, kdy ten žák se má sebehodnotit. Řekne si, tak to bylo dneska teda těžké, takže dá škarohlídá, nedá úplně smajlíka. No a v tom jeho seznamu úkolů se potom to projeví, to sebehodnocení. Učitel to uvidí jako procentuální úspěšnost. Jinak vidíte, že já tady nahoře u svého účtu učitelského sbírám body. To sbírají vlastně i ti žáci a potom si můžou vlastně za nasbírané body vybrat nějakou odměnu v knihovně. Tak, my jsme se podívali na první cvičení, to byla 123. Takže já myslím, že ta modrá cvičení si dokážete představit. Jsou tam jako ve slabikáři, prostě ty kapitoly, jak to jde zhruba za sebou. Otevřené slabiky, dvouslabičná, trojslabičná slova, potom zhluky těch souhlásek a tak dále a tak dále. Těžší slova ve fixačním obrazci, tady vidíte, tam se nám dají dokonce i zvýraznit různé slabiky tlustším písmem. No a my se přesuneme už na úkol 201. Dvojka je tam, protože to je druhá vlastně kapitola a je to fonologie. Úkol 201. Vložit vlastní text a zobrazit. Tak. Takže tohle je velice užitečné pro učitele, pokud je ve třídě. Tam se totiž dá napsat váš vlastní text a necháte si ho zobrazit na interaktivní tabuli. Třeba právě v tom psacím fontu, v tom psacím písmu. Teď takhle na dálku vlastně si tam můžou i děti psát jako doma, ale je to spíš pro učitele tohoto cvičení. Tak, 201 máme, teď si dáme 204. Dějový obrázek s určováním slabik. Tak to je moc oblíbené cvičení. Začínáme.
Tak já doufám a napište mě prosím do chatu, jestli slyšíte to, jak ta včelka mluví. 3, 2, 1, začínáme a tu pochvalu. Proto jsem si sundala ta sluchátka. Já si vyndám ten chat, abych viděla do okýnka a napište mě to prosím. Takže máme tu nějaký obrázek, ten jde nastavit i v té úvodní obrazovce. Děkuji Ivaně, díky, trošku slyšíte, aspoň malinko. Paráda, děkuji. Tenhle ten obrázek můžete si vybrat asi z 15 obrázků, tady mám třeba zoo a jsou tam interaktivní vlastně ty objekty, postavy. Tak kliknu, třeba mi se tady líbí opice, kliknu na ní a nevím, co mám dělat, ale je tu nějaký reproduktor. Včelka řekla opice, co teď? Dám pokračovat. A je tady kombinace třech cvičení. Určí počet slabik. Opice, tak já zkusím udělat chybu. Zkus to znovu. Tak dáme teda tři slabiky. Super, tak jako ta včelka fakticky krásně chválí, jo. A to se prostě, to ani jako učitela si byste tolikrát nechválili během té jedné hodiny. Opice, krátká, krátká, krátká. Pokračuju. Velmi dobře, tak jsem šikovná. Ještě si to můžu poslechnout. Opice přečtu a jdu dál. Takže tohoto cvičení fakt jako mám nejradši v podstatě takovéhle typy, protože kombinuje opravdu poslech, čtení, ještě obrázek. No, je to krása. Vy neslyšíte včelku, tak já to budu asi opakovat teda. Tak, pojďme se už podívat, jak vykřížkuju zase na cvičení 205. Tak, tadyhle máme malované čtení, to si myslím znáte ze slabikářů. Tři, dva, jedna, začínáme, říkala včelka. Uložím změny. No a mám tady přečíst nějaký text s tím obrázkem. Tam je těžké zase to dát do správného tvaru, to slovo. Dám dokončit. A tak to bylo jenom na čtení, takže tam už nebyly žádné úkoly. A 212 si ukážeme, což je jmenování pohybujících se obrázků. Připomíná mě to hru Střelnice. A skvělé je to třeba na té interaktivní tabuli. Je to cvičení na postřeh, kdy vlastně říkám dětem, ať si připraví obě ruce a mají se dotknout na té tabuli toho, co se tady píše. Takže takhle se tam strefí. A šup. Na tom tabletu je to jednoduché potom. Tam stačí prst, na počítači je to těžší. Tak a zavírám. A podíváme se na další. A to bude 212. To jsme měli, takže 221. Tady. Hláskování jednoduché. Jsme vlastně v těch úkolech, které se zaměřují na zvuk. V některých cvičeních je možné se i nahrávat. Ten žák může používat mikrofon. Takže tady pozor, houska a vlastně žák má z nabídky sestavit to slovíčko. Takže první bude H, O, U. Zkusíme udělat chybu. Špatně. Takže tohle odstraníme. Velmi dobře. A máme to už velmi dobře. Tak, to by bylo skládání písmenek. No a já se podívám do prezentace teď v rychlosti, abych zase si napsala další čísla, které vám chci ukázat. Už tam mám i čtenářskou gramotnost. A pokud vy máte nějaký dotaz, tak klidně pište do chatu. A zatím tam mám jen tu zpětnou vazbu od vás. Tak, přecházím zpátky do včelky. Žluté hříčky jsem vynechala, ty jsou spíš tak jako do té třídy, ale zařazují se tam i žákům.
Takže tam bych vám třeba ukázala trojce do třídy, to jenom okomentuju, řadí se tam vlastně do řádku nějaký zvuk, vy tam máte sloupeček zvuku a máte najít třeba zvuk, kde je nahráno míč, pak dáte obrázek a potom slovo. A ten řádek vám zmizí, když to takhle vlastně uděláte tu trojici. Tady klasické pexeso, někde bývá zvukové, někde bývá obrázkové. Tetris, tam se nám pohybují obrázky nebo slabiky v různých obrazcích, je to vlastně na paměť hra. Potom tady máme střelnici, což je vlastně zase to dotýkání se těch objektů, které se nám tam zobrazí napsané. A další hry. Tak, my si ukážeme aktivitu 402, doplňování háčků. To je totiž pro dyslektiky docela obtížná věc. Datlík tříprstý nám bylo přečteno včelkou, takže musíme doplnit háčky. Já kliknu sem a zkusím zase udělat chybu. Špatně. Perfektně. Takže mě to chválí opravdu po každém úspěchu. Tak, 405. To je diktát od jednodušších slov a slovních spojení. Poslechni si nahrávku a zapiš, co uslyšíš. Ech. Až to budeš mít správně, můžeš pokračovat na další slova. Takže já už píšu na klávesnici a dám vyhodnotit. Jo, nech. Tak já, jak mám vlastně sundaná ta sluchátka, tak to neslyším dobře. Méně mám napsat. Tady mám chybu. Tak. A tak dále. 406. je cvičení rozdělování slov, věd a slovních spojení. Poslechnu si slovo. Slovní spojení, sokol stěhovavý. A mám vlastně kurzorem najet tam, kde má být mezera. A vlastně ji tam vložit. Takže to je moc pěkné cvičení. Zase zaměřené na sluch. 409 jsem vám chtěla ukázat doplňování i. A tam už si ukážeme to podrobnější nastavení. Sice nám to včelka odstartovala, ale ta úvodní obrazovka tady je. Vybírám si teda u každého cvičení přesně tu úroveň, takže si můžu vybrat, jestli chci třeba vyjmenovaná slova, kolik jich chci a dám uložit změny. Podívejte se, počet dostupných textových objektů je 208, takže 208 slov vlastně kam můžu v těch vyjmenovaných slovech, ta slova, která oni mě připravili, kam můžu doplňovat. Dám si uložit změny a pokračuju. Začínáme. Tak. Super. Super. Takže to by bylo k té rozšířené editaci nebo nastavení těch cvičení. A teď už se půjdeme podívat na mou oblíbenou čtenářskou gramotnost. To je poslední fialová nebo růžová část. Ukážu vám cvičení 508. A tady už to začíná být vlastně orientováno i na starší žáky, kdy oni už třeba ví něco o slovních druzích a podobně. Takže tady je to vytváření přídavných jmen. Takže máme doplnit přídavné jméno. Pavel se přihlásil na nový kurz anglického jazyka. Anglický
jazykový kurz. Jazykový kurz. Výtečně. Někdy je to opravdu na přemýšlení, vlastně to přeformulovat tím přídavným jménem. Je to někdy těžké. Míč na fotbal, tak to je zrovna lehké. Fotbalový míč. Tak. A na konci z každého toho úkolu, tady vám vlastně letí ta včelička, ukazuje vám, jak jste daleko od cíle, tak na konci získáváte teda nějakou odměnu a za tu odměnu, za ty zlaťáky je možné potom si koupit obrázky do knihovny nebo i texty. Tak, pojďme se podívat na 509. Trojice obrázky, zvuky a slova. To mám taky hodně ráda. Vidím tady dotaz v chatu, jestli existuje seznam všech cvičení s popisem úrovně obtížnosti. Já si to zapíšu a když tam, až vám budu posílat ty materiály, tak vám napíšu odpověď. Protože jsem v kontaktu přímo s programátory té včelky, dávám jim taky nějaké nápady na vývoj ještě dopředu, co by tam bylo potřeba teď třeba pro tu online výuku. Aby se mně tam líbil nějaký komunikační kanál, aby i ten učitel byl přes tu včelku ve spojení s těmi žáky víc. Takže moment, já si to jenom opíšu. Všech cvičení s popisem úrovně. Tak, mám to hotovo. Cílem je pro dané dítě úkoly k vypracování podle potřeb daného dítěte. To je pravda. Takže na začátku jakoby vám to generuje ta včelka, ale můžete si klidně vy tam přihodit nějaká obtížnější cvičení. A já jsem vyskočila teď z té úlohy 509. Tak, každopádně v té 509 máte nějaký obrázek, máte si poslechnout vlastně zvuk, sestavit slovo z písmen, vybrat k němu obrázek a ještě najít dole správné řešení napsání vlastně toho slova. Musíte si všechna slovíčka přečíst, abyste našli to správné. Tak, 511. Porozumění instrukcím je velmi pěkná aktivita. Vy vlastně máte nějaký obrázek a třeba do obrázku máte vložit balón nebo posunout kyblík a podobně. Takže už je to taková manipulace, opravdu je to velmi interaktivní. A to jsem teda ještě neměla ozkoušeno ve škole, ale moc se mně to líbí. Jestli máte možnost, tak pokud oni vás budou mít v aplikaci jako dohled, nebo vy jim zřídíte ty účty, tak budete mít přehled přesně o tom, co udělali. Jo, já vám to za chviličku už ukážu, jak se tam přidává ten žák. A ještě skončím tohle cvičení teda. Nechej kloka naskákat na cestě, zaklecí šelem. Takže tam je potřeba umístit někam ten obrázek, jak jsem říkala. Já už to teďko zavřu. Už jen okomentuju dvě cvičení a půjdeme se podívat na přidání toho účtu a nastavení další. Takže chtěla jsem vám ukázat ještě 511. Tam se dělají ty instrukce. Potom se mně líbí tady třeba užívání zvratných sloves. Pracuje se na základě textu se zvukem. 515 se mně líbí porozumění s procvičením paměti, to je perfektní. Tak já si dávám sluchátka a podíváme se na přidání toho žáka. Jdu zpátky do prezentace a ještě ukážu, že teda nastavení té záložky už jsme si ukázali.
a jdeme už na přidání účtu a pokročilé nastavení těch úkolů. Tak, vrátím se ve včelce na úvodní obrazovku. A mám tady velké tlačítko s plusem přidat čtenáře. Projdu si nějakým vlastně rozřazovacím testíkem, nebo jak to mám říct. Tak třeba Mikuláš mě napadlo. Zadám mu nějaký obrázek. To je jenom vlastně pro mě, jako pro učitele, abych se v tom rychleji orientovala, až tam budou mít 30 účtů, 30 dětí. Tady dopíšu věk, nebo vyberu třídu. Tady třeba u prvňáků už máte zdatný prvňák, prvočtenář, začátky čtení, předškolák. Tak, dáme ho do druhé třídy a vlastně definujete vy jako učitel, jaké má obtíže při čtení, jestli vůbec nějaké má. Čte přesně nebo s menšími obtížemi, tak dáme, že třeba ne, čte namáhavě, zaráží se, přeříkává se, je v napětí. Tak a dáme si tady, že jako učitel chcete zobrazit výsledky čtenáře a chcete spravovat cvičení čtenáře. Tohle to se tam dá vlastně povolit později i rodičům, když si je přidáte jako dohled. Tak, pokračovat. Ano, tady je e-mail právě na ty rodiče. A u nich zadáváte právě, jestli oni můžou doplňovat ta cvičení. Takže pokud byste to odklikli, že ne, tak to budete vlastně doplňovat jenom vy. A ty děti budou číst jenom to, co vy jim zadáte. Pokud by to zůstalo zakliknuté, že i ten rodič to může spravovat, tak může si tam odklikávat, že třeba tohle bylo moc jednoduché a vygeneruje se tam už automaticky další cvičení, anebo se může pohybovat i v té editaci a vybírat přímo z těch seznamů různá další cvičení, třeba hry a podobně. Takže dám pokračovat. A čtenář byl úspěšně přidán. Já se podívám na úvodní obrazovku, abych vám ho ukázala. Tak, mám tady nově Mikuláš. Podívám se tam. A tady vpravo už mě svítí, že jsem v účtu Mikuláš. A už mu to vygenerovalo, třeba žlutě jsou teda hry, a modře je teda vlastně čtení, prvočtení. A červeně jsou mě psaní, zeleně fonologii a tak dále. Po levé straně máte různé úrovně, no a pak tady je ještě moje knihovna. Tam právě jsou ty odměny, kde si můžou vybírat různé textíky ke čtení. Za to, že ten žák získává body, tak může jít nakupovat a tady si vybírat třeba, že chce do těch obrázků dokoupit ještě třeba za 30 zlaťáků, ještě lodičku tady na rybníček a tak dále. A k tomu obrázku se mu tam vlastně vygenerují další úkoly. Já vám ještě ukážu, jak to vypadá, když ten žák čte. Mám tady totiž synovce. A vy se u každého žáka, takže vpravo nahoře mě svítí Ondra. Vidím jeho body, on to používá asi 2 dny teprve. Podívejte se, že můžete být ve 3 sekcích pro cvičování čtení v angličtině a španělštině. A můžete se podívat na výsledky. Tak, takže vidím, že třeba 16. četl, byl hodně aktivní, teď dlouho nečetl a zase dneska se ta aktivita prudce zvýšila. Já jsem mu tam totiž přidávala nějaké hry. Vidím, jak dlouho mu to trvalo. Vidím tady procentuální úspěšnost, třeba to rýmování měl na 93%, získal nějaké body a tady hlavně se mu nastavila nějaké obtížnosti. Jeho zpětná vazba pro mě, jak to bylo těžké, tak bylo to docela jednoduché. Můžu se podívat ještě na více výsledků, to znamená na ta další cvičení, která předtím ještě vlastně na nich pracoval. A tak, abych si mohla projít klidně i sekci angličtina, španělština, bylo by to stejné.
Já se podívám ale na cvičení. Jsem pořád teda u toho čtenáře Ondra a dám si tady pokročilé nastavení. Tak, já mám ráda ty hry, takže se přesunu tady nahoře do žluté záložky hry. Vidím, že tu má jenom Tetris a střelnici. Střelnice je vlastně na ten postřeh. Tak mu tam dneska dám tady z pravého sloupečku ty trojce, aby mohl si ještě více počíst. Tak a dám uložit. Ty trojce se mě posunuly až na konec toho seznamu. A dám mu tam třeba ještě pekseso. Tak, tady už je na výběr několik obtížností, tak já mu dám třeba trojku. Jednoduchá slova, velikost malá, text a zvuky. Takže už je to druhák, tak mu tam to nechám bez obrázku a dám uložit nastavení. A podívám se, pekseso je tam. Takže pouzým přetahováním můžu umisťovat do seznamu konkrétní úkoly. Budou 2 hodiny, my jsme začali ve 13.08, takže ještě máme chviličku. Vidím, že tady někdo má asi webkameru puštěnou. Tak vás poprosím o vypnutí, aby nás vlastně nerušila v tom přenosu toho webináře. Chcete se na něco zeptat? Umí včelka generovat pouze třeba kl, můžete si to zaškrtnout v té úvodní tabulce. Odpovídám na dotaz, jestli umí včelka generovat vyjmenovaná slova například jenom pol. V domácí verzi pro ty rodiče, pokud vás tam učitel zadá, že můžete vlastně sestavovat ta cvičení, tak můžete dělat to stejné, co učitel. Takhle si vlastně vybírat a přetahovat je do toho seznamu v tom konkrétním účtu. Ano, přidáte si takhle ty žáky a odešlete rodičům e-mail s tím, že teď je nějaká akce na zadání hesla a měli by to mít zadarmo. Takže ukážu to znovu, jak si přidáte žáky. Je to přes velké tlačítko s plusem, přidat čtenáře. Projdete si vlastně tím vyplňováním těch údajů. Něco tam rychle naklikám. Obrázek mu vyberu, zadám jeho věk, vyberu třídu. Zadám, jakým způsobem on čte, jestli má velké obtíže, menší, žádné. No a pokud chci, aby rodiče vybírali pro něj ty úkoly, tak tady nechám zaškrtnuto v záložce přidat dohled. Tak tam dám e-mail, to dám určitě, aby to rodiče viděli, že bude pracovat se včelkou. Pokud chci, aby teda přidávali cvičení i rodiče, aby se mě v tom hrabali, tak nechám zaškrtnuto zpráva cvičení čtenáře. Co může dělat ten rodič, co dělá ten dohled, může vlastně spravovat ta cvičení. Pokud to nechci, tak to odškrtnu, když chci o tom vlastně rozhodovat jenom já, co bude číst. Tak, no a potom dám pokračovat a ten e-mail odsud se vlastně odešle s návodem, jak si tu včelku nechat pracovat zdarma. E-mail uživatele, to je ten rodič, protože jsme v sekci přidat dohled. To je ten rodič. A máme tu popis. Umožněte dalším lidem vidět výsledky čtenáře. To je další vlastně ta osoba, takže může to být někdo z pedagogicko-psychologické poradny nebo ten rodič, speciální pedagog třeba taky. Vy ten dohled, tam jich můžete přidat víc těch mailů. Jo? A potom byste v sekci zprávy u toho čtenáře s ním mohli krásně komunikovat. Podíváte se, co už máte odesláno, vlastně vám to vytvoří takové místo, kde můžete komunikovat s tím rodičem. A tady třeba už jsem posílala švagrové mail a už se mě to v těch zprávách rovnou objevuje. Tak,
Potom je tady u každého toho čtenáře záložka podpora. Vy jste přímo propojeni s paní doktorkou Wolfovou, takže ona už teď pracuje soukromně, není v té klasické pedagogicko-psychologické poradně, ale ve svojí vlastní, ale pracuje s dětmi samozřejmě dál. Takže pokud byste měli nějaký problém třeba s diagnostikou nebo s čímkoliv, ten žák by dělal nějaké pro vás nepochopitelné chyby, můžete to konzultovat, můžete konzultovat i cvičení ve včelce, jak to bylo myšleno. Dáte si záložku podpora, ptejte se nás a napíšete ji. Ona vám odpoví. Tak, ještě tu máme v chatu nějaké dotazy. Tak, jestli lze zadávat cvičení hromadně. To je to, co jsem teď vlastně vznesla jako požadavek, že by měli udělat. Cvičení lze zadávat každému žákovi zatím zvlášť, protože původně, než vlastně začala ta karanténa, tak včelka byla jako prioritně vytvořena proto, aby měla individuální nastavení pro každého z těch žáků. Teď chápu, že když mám doma 30 druháků, tak dávat všem to stejné cvičení je strašně jako náročné na čas, a tak jsem řekla, že by to chtělo, aby tam umožnili to hromadné zadávání žákům. Takže bude se na tom pracovat. Jestli máte možnost nastavit úroveň čtení. Tak dřív bylo možné vlastně si tu včelku jako rodič pořídit a zaplatit si tu licenci, takže byste prošli nějakým mnohem obsáhlejším tím diagnostickým testem s tím čtenářem. A pak byste samozřejmě, kdybyste měli celou tu plnou verzi té včelky, tak byste tam mohli zasahovat do úrovně čtení a do těch cvičení, mohli byste si vybírat. A teď vlastně, když to půjde jakoby přes školu, zatím teda zdarma, tak záleží na tom učiteli, jak vás nastaví. Jak se hlásí žák mnou přidaný jako čtenář? To je dobrý dotaz. Takže žák si vlastně třeba do tabletu stáhne aplikaci Včelka a nebo může jít tady přes tyhle ty stránky včelka.cz a přes proklik, který vlastně mu přijde v mailu, by se tam měl dostat. Přes odkaz. Tak, já tu mám ještě v prezentaci nějaké pokročilejší nastavení. Tak, co vám může třeba vadit na počítači, je, že včelka vám jakoby vypne ostatní ty panely nástrojů. Takže já se přenesu do nastavení Můj účet. Můj účet. A mám tady zaškrtnout, vypnout automatické přechody na celou obrazovku. Pokud to chci vypnout, tak to dám zaškrtnout a dám uložit změny. Tak a teď vlastně, když se přenesu na tu stránku se cvičením a vstoupím do kteréhokoliv cvičení, tak byste měli vidět ten rozdíl. Takže všimli jste si, že nahoře mě zůstalo to internetové okno s těmi záložkami. A pokud já budu chtít ze včelky hned vyskočit, tak můžu si tady dát úplně křížek a celé to internetové okno zavřít. To způsobilo to nastavení v mém účtu, že jsem si vlastně vypnula přechod na celou obrazovku. Kdybych chtěla zase to odkliknout, tak mě ty horní na ty záložky vlastně zmizí. Tak, co tam ještě máme k té včelce? Jo. Kdo generuje cvičení, to je důležité právě. U každého čtenáře si můžete zaškrtnout povolit adaptivní změny cvičení. Já se tam vrátím zase do té včelky. Zase půjdu
Na čtenáře Ondra. Zase máte tady přidat dohled, tam byste klidně zadali další maily, ať už do poradny nebo těch rodičů, ale pojďme teďko do záložky cvičení. Tady nevím, jestli to nebylo v nastavení, myslím, že to bylo v nastavení. Jo, vpravo teda svítí záložka nastavení. Tak, tady tuhletu záložku si otevřeme vpravo nastavení. A mám tady už to, co jsem o něm zadávala já, o tom účtu. A povolit adaptivní změny, to znamená, že do těch cvičení, teďko, když je to zaškrtnuto, tak tam může zasahovat ten rodič, může mu ta cvičení poskládat. Pokud to bude odškrtnuto, nebude tam fajfka, tak nemůže. Jo, takže já tady vlastně mám nastaveno, že do toho teda může zasahovat, asi je to lepší pro ty děti, teď, když jsou doma na té online výuce, nastavit tímto způsobem. Tak. A my už se blížíme k závěru, už je 14 hodin 9 minut. Takže já bych vás teď chtěla poprosit právě zase na stránkách hellosmart.com o zpětnou vazbu. Je vás tam 14 připojených, což je super. Máte tam dvě sekce, do kterých můžete odpovídat. Je to zpětná vazba k webináři a ještě bych chtěla právě na jedno místo shromadit vaše nápady, co ještě vám v té včelce chybí, co byste tam potřebovali jako učitele. Krom toho zadávání, hromadného zadávání celé třídě, to jako určitě předám těm programátorům, tak chtěla bych předat ještě další nápady. Spouštím aktivitu a do chatu píšu zase stránky, které máte navštívit. Je to hellosmart.com. Dole zase bude tlačítko Join as a guest a 139.72 je moje třída. Takže napište mě zpětnou vazbu, buď do webu, anebo můžete i do chatu, kdo třeba se nepřihlásí na ty stránky. Doufám, že dnešní webinář vám včelku ukázal trošičku už konkrétněji, třeba než jste ji znali dřív. Včelka je teď zdarma, takže ji můžete využívat s žáky. A myslím si, že právě pro to čtení v téhleté složité situaci je to ten nejlepší nástroj, který teda používat jde. Tak, děkuju za zpětnou vazbu v chatu. A já vám samozřejmě pošlu videa, prezentaci a samozřejmě vás musím také pozvat na další webináře. Děkuji za zpětnou vazbu krásnou. Kolísal zvuk, to mě mrzí, ale když tak zase budete mít k dispozici to video. Taky doufám, že budou i vaši žáci pracovat ve včelce, paráda. Druhý ročník testujete s dcerou, super. Na nečtenáři, syn předškolák. No, jako řeknu vám, že když si tady k té prezentaci se včeličkou sedl můj dvouletý syn, tak už taky jako, ne že by začal číst písmenka, ale jako zaujalo ho to. Takže prozkoumáte, zajímavé, super, paráda. A schovám si záložku, abych viděla přehled cvičení. Ano, díky, že jste mě to sem dopsala podle čísla. Tak, ta čísla jsou vlastně na té úvodní obrazovce v seznamu všech cvičení a oni už to dneska mají zobrazeno jako dlaždice, takže vždycky vidíte obrázek, název a ještě číslo. Licence pro učitele. Vím, že jsou tam nějaké hromadné slevy, až potom zase bude výuka ve školách, takže se určitě bude dát se včelkou domluvit. Uvidíme vlastně, jak ta situace potom, až se vrátíte zpět do škol, bude vypadat. A hromadné zadávání pro skupiny žáků. Děkuju, to už jsem taky navrhovala. Takže to předám programátorům včelky. A dneska vám děkuju za pozornost.
Vidím zpětnou vazbu, že už se používala, funguje báječně, rodiče jsou nadšení, žáci rovněž super, tak paráda, díky. A klidně ještě pište, já si to potom přečtu. Někteří rodiče vyzkoušeli, byli moc nadšení, rodiče prvňáčku. Vyzkoušejte i ve škole, paráda. No a co nás čeká teď za webináře tento týden? Máme ještě zítra se mnou teda. Nechcete přijít o své laty, což jsou aktivity lesson activity toolkit ze smart notebooku. Byl někdy do 11 vlastně ty toolkity, ve 14 ještě fungovaly, pak už tady máme laby. Takže kdo byl předtím na webináři o šikovných aplikacích pro výuku online, tak jsem tam ukazovala smart výukový software a jsou to ty aktivity, kam jde dopsat text nebo vložit obrázky a můžete vlastně bez vytváření jakýchkoliv účtů pro žáky, bez vytváření nějakých složitých konferencí, můžete těm žákům poslat interaktivní úkoly hned ve stejném čase. Musíte to ale spustit. Vlastně je tam i tahle aktivitka, přes kterou jste teď posílali své připomínky a zpětnou vazbu. To je jedna z nich. Potom mám 26. další internetové zdroje pro domácí samostudium. Což znamená, že tam budu doporučovat nejenom včelku, ale ještě spoustu dalších webových stránek, kde třeba mám zkušenost s nima osobní, kde třeba do češtiny, do matematiky ti učitelé, hlavně teda z prvního stupně, mají možnost předat tyhle ty zdroje rodičům a je tam třeba zpětná vazba okamžitá, prostě vynikající stránky, které děti dokážou používat sami o sobě. Bez dospěláků. No a 1. dubna mám ještě netradiční využití smart notebooku. Takže pokud chcete, můžete se přes stránky ve škole.cz zapsat. Tak. Podívám se ještě do chatu, jestli tam máme samé hezké chvíle se včelkou. Objevila jsem i novinky. Super, tak díky za zpětnou vazbu. A to už je ode mě všechno, takže já vypínám nahrávání a na dalším webináři se na vás těším zase naslyšet.